Tak, je tady pan Orvárka, je. Jste zdravý? No tak, to je dobře. To nás těší. Tak, na Orlickou ústecku se ztrácejí policisté, ale oni se nestrácejí policisté, ale ty makety. <laughs> uh, nevím, jestli jste to viděli. Na mě to působí ohromně vždycky věrohodně, než se leknu, pak zjistím, že to je maketa. Uh, tak se trošku uklidním, ale stala se mi i horší věc, že jsem viděl policajta a říkal jsem si zase maketa a on byl živý. To je horší. Čtyřikrát se oženil a třikrát rozvedl, jen aby dostal volno. No, některý lidi jsou kvůli volnu vyvinout ohromnou iniciativu, tedy obdivuju. Británii došli zahradní trpaslíci i kvůli zablokovanému Suezu. Četl jsem, že v Británii teď není jediný trpaslík. No, snad se z toho Britové nějak prokoušou. A hvězdě Playboye někdo ukradl největšího králíka světa. To je otázka, jestli to je pořád králík, ale a taky by mě zajímalo, čím je krmenej s dovolením. No ale teď o něj přišli. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.